guys, dneska tady ukážem nějaký, dneska se tady ukážem můj barák, na kterém jsem začala pracovat včera. Je to bez modu, teď ten Minecraft, prostě je to úplně normální Minecraft, jo. Úplně normální prostě. Jo, a prostě, jestli byste na něco chtěl tutoriál, tak mi to rozhodně napište a co bude nejlajkovanější, tak to udělám. Takže, jo. Takže jako první bych začala tady těma lampama. Všechno je to z YouTube, jo. Teď to jsem nedělala sama. Teď ty lampy, když kolem nich projdete, tak se prostě rozsvítí, jo. Sakra. Hop, hop. Je to kvůli, protože tady jsou dispensery. To je takhle. Tady jsou prostě dispensery, které to rozsvítí. Takže tak. Jdeme dál. Jo. Tady teď máme ten barák. Tam je krásný počítač. Tady máme telku s krbem, se svíčkama, s nějakou divnou věcí. Tady máme kuchyňku s okurkama a tady nějakou kytkou. Tady to se nekoukejte. Tady máme, nevím, co to je ani. Já jsem nechci padat. Tak, tady máme ty počítače, které jsou kam třeba mega cool, tady to se mi asi líbí nejvíc. Pardon. To se líbí nejvíc, ale nemůžu na to klikat. Protože všechno to je vyrobené prostě z takových těch item frameů. Prostě z těch panáčků, kde si dáváte kostýmy nebo takový ty divný helmy a tak. Přesouváme se do druhého patra. Já teď je růžový jak baby girl. Tady máme koupelnu. A říkám, že to ještě nemám úplně hotový, že tady má ještě chybí záchod a tak. Ještě umyvadlo. Tady máme ručníky, krása, wow. Tady máme funkční sprchu, vanu, co to je. Tak, krása, zapnem, vypnem. Tak, ze zhora to vypadá takhle. Tady máme prostě dávkovač vody, jo. Tady máme ručníky, modrý a červený. Tady máme takový menší koberec. Tak a tohle je zatím vše. Na to ještě dám pár oken. Okay. Třeba jsem takhle. Ještě se to musí hodně dodělat. A dále já bych přemýšlela, že bych sem nedávala postel. Že bych ji dala nahoru, jakože, ale to by zase bylo divný, že bych to dala takhle vedle ty koupelny. Nevím, hlasujte, nebo prostě do komentářů. Ještě mi tady chybí teda střecha, no. To taky pak musím udělat. Ale to nevím z jakého dřeva. Jakože asi to udělám, to vypadá to divně. Asi to udělám kamo z toho divného březového dřeva. Pane bože. Jo, z toho. Takže já to jdu asi teďka udělat. Tak, pardon. Bude to takhle hezký z toho březového. Co je na to? A nevím, jako bude to celkem divně. Nebo že bych ji kamo udělala takhle jako by tou, takhle jakože hop. Chápete mě, jakože prostě tu divnou, no dobré, já nevím, co to říkám. Takovou tu horatou, prostě ze schodu. Já nevím. Nenávidím to. Po kakaru rýmu, kámo. Kafe. No, tak, já to tady jdu. Tak, já jsem to tady trochu skipla, protože fakt se mi nechtělo, aby se tady koukala na to, jak to stavím. Ale začínám večer, tak to je ideální. Já můžu ukázat, jak ty lampy svítí. Tak já se dám nějakou další osobu. Video třetí osoba. Tak. Čuky. Ty vole, já s tím neumím moc dělat.
točíme a jdeme. Sakra. Já chci vědět, aby se to vidělo. Hop, hop. No nějak tak prostě. Kamo, a to vůbec neumím třeba. No, skvělé. No a prostě takhle se to za mnou svítí. Prostě. Jo. Takže teď jsem si tady rozbila židle, takže si tady rovnou uděláme. Takže potřebujete na to dveře, dva tady ty divné věci, koleje a minecart. Jo, přesně tohle. Tak, buď to si teď můžete takhle načrtnout, jakože hop, hop, no, tak, ježiš, dveře obráceně, hop, tak a hop. A pak do toho dá takhle ten minecart, ale já bych to udělala úplně naopak, že byste si dali vozeček, takhle, hop, a vlastně jako by teďka úplně to stejný. A až vám budu ukazovat ten tutoriál na ten počítač, tak prosím vás neklikejte na to, protože to se celý zboří. Protože musíte dělat odnovu. Jo, no tak. Hop, hop, a krásná židla. A teď kolem toho židla možná ty koberce. Jaký by se tam hodilo? Dám tam černý, když je to černý. Celý černý, tak tam bude černý koberec. Jo, to vlastně nebude tak nic. Jsem takhle okolo toho. Come on. No, tak tam nebude černý koberec. Teď ještě pak musím udělat pohovku. No, takže tak, tady to by bylo všechno z tady toho mýho Minecraft světa. Doufám, že vás to pobavilo. A tutoriál na počítač bude zítra. Takže ano, mějte se a užijte den. Jo. Čauky.